chtěla loni někomu ukrást, ale nakonec se mi to nepodařilo, tak možná letos. Kromě Marty Jandové tady u pultíku jsou Petra Žikovská za IFPI Česká republika, za pořadnici agenturu Levrock Music Center Míša Kocourová a Lešo Kronka a Radim Smetana za Českou televizi. Chtěli jsme kompletní, tisková konference může začít, bude probíhat tak jako tradičně. Začneme tedy informacemi týkajícími se samotného vyhlášení. Já bych poprosil Míšu Kocourovou z Levrock Music, kdyby byla tak hodná a řekla vám, kde se vyhlášení uskuteční, eventuálně jak se jsou partneři toho vyhlášení. Dobrý den. Tak já bych chtěla na úvod říct, že my jako Levrock Music Center organizujeme Ceny Anděl už čtvrtým rokem. A trošku netradičně možná bych chtěla poděkovat partnerům, kteří s námi jdou právě tu cestu už čtvrtý nebo třetí rok. V tom finálovém večeru velkém v Jitkeba aréně bude mít nějakou dramaturgii. Jak ta dramaturgie bude vypadat? Tak my jsme na letošní ročník nevymysleli nic závratně novýho, protože se nám zdá, že ten model, který jsme zahájili před těmi dvěmi lety, jako byl docela úspěšný. Takže vesměs nominovaní dostanou možnost zahrát živě v přímém přenosu. Doufáme, že valná většina z nich to využije. Na druhé straně budeme se snažit dostat ještě na pódium, řekl bych, stálice českého showbiznesu, český rockový hudby, protože celý večer asi zřejmě se dohodneme z dramaturgii České televize bude trošku v duchu roku, takže mezi vystupujícími bude například skupina Kabát, anebo olympici, kteří slaví 50 let letos na českým hudebním výsluní, takže si myslím, že kromě nich ještě jednáme s dalšími. Takže si myslím, že ten program z hlediska atraktivity pro Českou televizi, pro diváky v České republice může být velmi zajímavý. Hlasování, jak už řekla Míša, bude probíhat živě, takže možná i ten prvek přispívá k tomu, že je to interaktivní, že je to pro diváky zajímavé, kdo a jak hlasuje v tom daném okamžiku. Jenom bych chtěl podotknout, že letos se poměrně urodilo, protože v nominacích bylo přes 80 alb, nebo kolem 80 alb a hlasovalo zhruba 90, přes 90 akademiků. To doufám je, i na delší dobu, ale mě tak spíš napadá, když to takhle sedíme, jestli si někdo ještě vůbec vzpomíná na ten první ročník, který jsme dělali v Edenu, kde se ještě nedávaly takhle krásné sošky, ale dávaly se takový ty nádherný čbánečky s tím míčkem. A bylo to strašně vlastně dramatický dát dohromady tu akademii, tenkrát mi si pomáhal Jula Kinček ze slovenské strany. A byl v tom ohromný entuziasmus, protože jsme dělali něco nového. A tenkrát vůbec, nevím, jestli jsme si uvědomovali, že třeba jednou budeme opravdu mít 21. ročník a jak se ta cena bude vyvíjet. Role IFPI je drobná až nepatrná a to ze mě nemluví přehnaná skromnost. My jsme strašně rádi, že Levrock Music si hlasování organizuje sám. My za IFPI v podstatě každý rok obnovujeme seznam akademiků, kde se snažíme, aby skutečně hlasovali ti lidé, kteří muzice rozumí a kteří se v té muzice pohybují. Takže my dodáváme seznam akademiků a dáváme dohromady ty takzvané nominační seznamy. Bývali cepování tiskem nebo kritizování tiskem za svůj výkon. Je dobře, kdybyste to věděla v tuhle chvíli a teď se vyjádřete k tomu, proč jste to přesto vzala. Tak já bych řekla, tak to je a tak to vždycky bude. A nedávno strašně skritizovali Ondru Letchýho a já se k tomu kritika je, s tím musíme žít. A já jsem přesvědčená, že všichni, kteří do toho jdeme, že děláme to nejlepší, co umíme. Takže tady pan Vronka musel vidět, proč se mě ptá. Já si i za Českou televizi, takže vám děkuju. Já se samozřejmě budu snažit udělat co nejlíp. A trošku jinak, než to bylo v jiných letech, protože to by bylo jinak hloupý, že to každý to musí dělat svým nějakým tím stylem. Takže je to vlastně i hraje do noty, že to bude takový trošku rockový, protože já jsem z té rockové scény. Takže uvidíme. V každém případě jsem šťastná a moc děkuju teda za to. Já budu číst trošku rychleji, jelikož jich je strašně moc. Takže žánrové dcery, taky je to dobrý slovo, dcery, žánrové dcery, Ceny Anděl 2011, tak v jazzu a bluesu to je Ladě s deskou Kalna, v
Face of the Base s deskou Face of the Base a Vertigo s deskou Metamorphosis. World Music, Chunky Show a jejich deska Date, pak Tomáš Kočko a orchestr s deskou Godula a Zuzana Lapčíková kvintet Rozchody návraty. Pak už jdeme ke ska a reggae, to je Coco Jamin Production s deskou Sklizeň na vlastním nákladu, Švihadlo, Času je málo, United Flavor a Attitude, v elektronické hudbě to je Floex a jejich deska Zoria, potom Forma s deskou Eroticon a Prince of Tennis s deskou Urbi and Orbi. Pak jsme u hip-hopu, tam jsou nominovaní skupina Bonus a jejich Náměstí míru, Hugo Tox a Legální drogy, Ilegální keci a Prago Union v barvách. Dále pokračujeme ve folk a country, tam jsou nominováni Druhá tráva s deskou Marcipán z Toleda, potom Jaret s deskou Zahrany a Tomáš Klus se svojí deskou velice úspěšnou Racek. V Hard a Heavy je to skupina Gride s deskou Záškuby chaosu, Haydn s deskou Dolores a Sad and Scream of Goodless Elegy s deskou Návaz. V alternativní scéně máme další tři nominace a to je pro Bonus opět s Náměstí míru, Doma Ensemble s Doma Ensemblem a Floex s deskou Zuria. Tak to jsou naše žánrové ceny. Marto, děkuju vám za vyhlášení nominací žánrových cen, jenom připomenu, že to předávání vítězům Sošek se bude konat 2. března v Paláci Akropolis už od 18 hodin. Jako host tam vystoupí skupina Carlis, taková dudácká kapela, která bude celý večer, svým večerem pomáhat. A pro vaši informaci, nestává se to příliš často, ale letos se v žánrových cenách přihodilo, že dva interpreti mají 2 nominace, a sice Floex a Bonus. Teď bych vás na to poprosil, kdybychom se posunuli k těm hlavním kategoriím, tedy nežánrovým, těm hlavním, je to na vás. Dobře, takže pokračujeme dál. Skupina roku Jar a jejich dlouhodrající děcka. Potom skupina Mandraže, Moje krevní skupina a Tata Boys s ležatou osmičkou. Takže to nekonečná. To je skupina roku. Pak pokračujeme zpěvák roku. Samozřejmě je tam Dan Barta a Jar, dlouhohrající děcka. Potom David Dale se svojí deskou Zásah a Tomáš Klus s deskou Racek. Zpěvačka roku Anna K., Relativní čas, potom Lenka Dusilová, Baromantika a Tonya Graves, I'm the only me. Říkám, že máš štěstí, Tomáš Klus, že není zpěvačkou a ještě objevem roku, jenom byl se skoro všude nominován. Ten opravdu svojí deskou, jak vidím, tak boduje u všech lidí. Všichni moji kamarádi mají taky jeho desku doma, tak to bylo dost reklamy. Objev roku Gabriela Gunčíková a Dvojí tvář, Goodfellas, Robbery Blues a Tonya Graves, I'm the only me. Pak už přecházíme k albumu Lenka Dusilová, Baromantika, Tata Boys, Ležatá osmička a překvapení Tomáš Klus, Racek. Skladba roku Mandraže, Šrouby a Matice, Tomáš Klus, Nina a Václav Neckář a Uma Kart, Půlnoční. Pak už jsme u poslední nominace a to je videoklip roku, tam je Tata Boys a Opakování, Tomáš Klus a Sibyla a Václav Neckář a Uma Kart, opět Půlnoční. To byly nominace. Děkuji vám za návštěvu a těšíme se na shledanou na Andělech, jak na žádrových cenách, tak na velkých Andělech. Díky. Mějte se krásně, nashledanou. To je těžký docela. Na Dělejte, já to žedám. That's scary. No, I'm going to see.